Tak čau, tady je Michal a Zekir. OK. A vítáme vás u třetí části naší podsérie Bedboardu, která se jmenuje Dolly. A jak jste již možná poznali zase z názvu, tak tady to je Vortul. K této stavbě, konec se nemůžu ani vyjádřit. K této stavbě, takže tu stavbu jsme zakončili dneska, čili to znamená ve čtvrtek 10. prosince, 4:45 večer, tak pouštím si stopky běží a asi můžeme jít na to, ne? To ukázat. Takže počkej, jo. Dobré, F5, takže tady pohodě ta cesta vedla takhle, jak to vidíte, čili tady to tady přijá zeky, plus tady tu cestu udělám. Takže takhle. Tady vidíte doly, to jsme udělali minule. Tady to. Ty krumpáče to dělá Zekir, a jsem udělal tady ty se ruky nahoře. Ty doly, majetek a vstup na vlastní nebezpečí, to je moje práce. A potom jsme tady někde v těchto místech, jak jsou tady teďka ty schody, tak někde tady v těch místech bylo jezdílko, to jsme teda už zakopali, ještě předtím, jsme tady začali stavět, co? No. Tak bylo prostě takový přírodní jezdílko, spolky pod tím kopcem, takže to jsme tady takhle prokopali, tohle. Tady ty surový dřeva, ty jsou tady nový, ty tady předtím nebyly, to jsme přidělali až minule. Takže tak nějak, a potom čekám, já mám 6 FPS, vůbec se mi to nelíbí. Hej, proč mám 6 FPS? No, a je lag. Čeho je lag? Nebo to tlačítko nefunguje. Tak to je možná tím, že mě se načítá Minecraft. Dobré. A už jsem mi to taky spravil, tak běž. Jaj. Škoda, chtěl jsem projít za tebe. Díky. Což tady, a tady takhle, vidíte, tady je, buď to. Sakra, se nedostanu. Ne, já jsem to mohl tady pomoct. A, vidě. To je takový celka na prd tohleto, ty boty. Tady vidíte, že je taková rychlejší cesta, tady můžete skočit dolů do vody, nebo můžete jít tady, ty schody jsem stavil já. Tady to jsme nějak mimochodem odbouchli TNTčkem tady tu díru dolů, protože kopat to by bylo hodně zdlouhavé. Tady jsme to jako odbouchli TNTčkem a potom jsme to jenom tak trošku zarovnali. To byl hnedka ten první díl, co Ziky? No. Ten první díl vlastně skončil tím, že já jsem dodělal ty schody. Už tady nějaký provizorní osvětlení, přece jenom jsme v dolech, takže jsou tady točky a už jsme dole. Takže hop. A tady toto jsme dělali minule. To je naše minulá práce. Tady furt jezdíte vozík. Tady jsme udělali takový. Asi jo. Jú, teď byl to dobrý rok. Tady jsme vykopali, já jsem kopal tady tu cestu, z jaký kopal tady tu, prostě jenom takový naznačení, že tam je něco, jinak ty ostatní jsou ještě takhle nevykopaný. Bum. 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 Tak jo, a tady vidíte, tady nějak vlastně taky přišel tady na to designování pomocí tady těch oků a já jsem mezi tím ještě minulé, to je všechno minulá práce, to dělal tady ty orečka, jsem tady do toho naskládal, tady jsou třeba diamanty, redstone, za to kou, další diamanty za to a jeden lapis. A tady to dělal hlavně Zekir, tady tu část, nevím jak to nazvá, takový jakoby, takovou technickou místnost, možná díky tomu, že jsou tady ty krafťáky a PC. A tady jsou ještě nějaký orečka plus, co se pokovkou nějaký. No. Tak jo, jak zážitky k tomuhle. Toho jsme tam kopali ručně, tady tu cestu dole. TNTčko jsme použili jenom tady na to. Vlastně to bylo takhle tady pod to uzavřený, tady to takhle bylo uzavřený celý a dál to nebylo. Tak jo. Takže poletíme nahoru a já vám to takhle budu ukazovat směrem dolů, jak to vypadá. Ju. Ne, já už myslím, že mám lak. Takhle. Až hezky nahoru. A jsme nahoře. Dobré. A ty orečka, to je taky ještě z minula. Noc, dáš prosím tě den. Tak jo, tady to je hlavně Zekirova práce, ta cesta, protože to měl už na tom svým prvním serveru, který měl. No. Takže se, a hrozně se mu to líbilo, že tady prostě nějak prostě na přeskáčku naskládal smrkový dřevo, gravel a jak se to jmenuje? Cobblestone. No tak se to celkem hodí,
Jo, já jsem tady potom ještě udělal tady ty lampy, tyhle ty glowstony s těma trapdoorama, náš klasický design, který už je tady hrozně dlouho používaný. A to má taky symbolizovat tady ta cesta, proč jsme tady vlastně neudělali tady tu mozaiku, kterou máme všude. Proč jsme tady udělali takovou cestu, proč jsme neudělali mozaiku, když jsme tady už s ní začali. Tak my jsme to dali, tak to nebude taká cesta, víš, je to jako rozbité, no tak. Jasně. Kdyby se nám někdo ptal, proč to je takhle, proč jsme neudělali klasický design. Tak jo, a já si myslím, že to bylo asi všechno, ne? Nebo ještě něco k tomu chceš říct těm dolům? No, že se nic. Tak pojď, tak tady jsme nad tebou, takhle hezky uděláme pohled ze zhora. Můžem? Tak jo, děkuji, to teda pravděpodobně ukončíme, děkujeme vám za shrnutí, doufám, že jsme vám dali to kratší video, má to aktuálně něco kolem 5,5 minut podle stopek. Líbilo, to jo, snad se vám líbil i tady ten projekt, jinak to jsem ještě nezmínil, tak je, že zase v popisku videa najdete odkaz na stažení saveu, takže tady teďka, jak vidíte, jak teďka, jak máme to nahrávání, jak se zálohuju, takže dostanete save, zase. A my s váma teda pro dnešní díl rozloučíme a zase někdy, ahoj. Just